Tři králové z Pardubic se v neděli odpoledne rozjeli sbírat dary na pomoc lidem v nouzi. Koledníci teď budou putovat dům od domu a sdělovat radostnou zprávu o narození Jezulátka. Než se vydali na cestu, obveselili je děti ze sboru Perníček a Pramínek. Letošní tříkrálová sbírka je určena na opravu bývalé fary Mikulovicí, která bude sloužit jako odlehčovací centrum pro potřebné seniory. A 5% chceme přispět i na projekt do Indie, na adopci na dálku. Bych chtěl poprosit naše posluchače, aby našim koledníkům otevřeli dveře, srdíčka a přispěli jim, protože si myslím, že je to nejjednodušší a nejrychlejší, jak pomoci lidem. Papež František říká, lidé se od sebe v posledních letech vzdalují, stavějí mezi sebou ploty, uzavírají svá srdce. Cílem sbírky je i snaha toto změnit. Nám se každý rok stane, že někteří lidé nám řeknou, když tři koledníci přijdou, že jsme první, kteří jsme je za ten rok navštívili. A myslím si, že i to je poslání tříkrálové sbírky. Nejenom přispět nemocným, potřebným, trpícím, přispět na dobré projekty, ale také pomáhat otvírat srdce. Otvírat si srdce vzájemně. Nesu koledu, upadl jsem s ní na ledu, psi se na mě zběhli, koledu mi snědli. Ten maličký nejvíc roztrhal ty střevy. Kiš, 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 kiš. Kašpar, Melichar a Baltazar vyrazili z Pardubic na své putování už po 15. Domy, kde je lidé uvítají, označí svou zkratkou, která znamená Bůh ať žehná tomuto domu po celý příští rok. Pomozte tak vytvářet lepší svět, kde si lidé pomáhají, kde nemyslí jenom a jenom na sebe a myslí taky na ty, kteří potřebují tu pomoc vás, mladých a zdravých. Koledníci Charity vybírají finanční příspěvky do úředně zapečetěné kasičky. V loni vynesla sbírka v Královéhradecké diecézi více než 12 milionů korun. Přispět můžete i prostřednictvím dárcovské SMS ve tvaru DMS Koleda.